se budete ty prstníky přes prstníky, tak tady tím palcem zatlačte na tuto část dolů, zkuste ji. No, nebojte. Výborně máte nabito. A pozor na tu spolku. Musíte si rozumně natáhnout, mírně rozkročit, srovnat vyhýdla na prostředí srdce. Ty vrcholky musíte vidět. Ukazováte. Namáčím rychlejší pohyb. Na větší odpor. A teď jenom zvyšujte tlak do ukazováčku, nebojte se toho. Bylo to tak strašný? Pozor, máme nabitý. Pozor. Pozor na spolu. Máme tam sedmičku nahoře, šestku sedmičku. Tak. A znovu. A zlehonka. Srovnat vrcholky. Přitom rychlejší namáčníky. A jenom dolůjte. Prostě jsme utáhli, je dolů šestce. Pozor na spolu. Prostě se tím trhla. Teď už víte, co to dělá. Tu první... Jste nevěděla? Nebojte se toho. Dobrý, to jsou nábojnice. A znovu, srovnat vířídla, máme tady kousnutý náboj s dovolením. Je trošku třeba v tom zápěstí, já jsem vám to neřekl, to zápěstí je trošku zatvrdnout, jo? Nechat to volný. Vy jste ji nechala volnou a proto ta zbraň de facto nezajela až úplně dozadu a stalo se tohle. Takže pevný zápěstí. Pevnější jako v zápěstí, jo? Asi s tím poradím, nebojte. Trošku jako, já jsem to neřekl, to je moje chyba, no. Máme nabito. Tak. Srovnat mířidla do jedné lajny, rychlejší namáčknutí spouště a teď jenom zvyšujte. Super, dobrý, ještě tam máme náboj. Pozor, zlehonka. Citem tu druhou fázi spouštění jenom lehonce, povědomně. Nesnažte se tu desítku vystřelit, to se nepodaří. Ne? Tak. Bylo všechno a zase nám to nepřebylo. Tak, měla by